poslední teda ještě na pana tajemníka, se vrátím trochu zpátky k zametači, jestli ta příloha, co je zveřejněná teda na stránkách města, jestli je to skutečně příloha číslo 1 ke smlouvě o koupi. Já myslím, že je, ale si nespomínám, jaká je příloha jiná, jak se s tím. Já nevím, na stránkách města je smlouva, kde se píše, že nedílnou součástí je příloha 1, kde je specifikace toho stroje a pak je tam nějaká příloha, kde ale není jednoznačný, co ten stroj teda obsahuje nebo neobsahuje. Takže mi to přijde jako divný, jako specifikace ke smlouvě. Upřesnil, že tam je klimatizace, to je základ. Ta klimatizace, protože ten stroj, když vysává v létě prach, tak ta obsluha by tam šestlina špizace se urusovačním prachem. No určitě, já jsem jenom viděl ten nabídkový list, to je tady jako příloha, tak jsem ho viděl jednou s titulní stránkou, kde je napsáno, nevím, Hako, jak se jmenuje stroj, 600C, což je verze s klimatizací a tenhle ten papír je ten samý stroj 600 bez toho C. A potom dále z textu je, že se dělá ve verzi Classic a nebo Comfort, přičemž Classic má jen topení, Comfort má klimatizaci. Mně právě přišlo, že v podmínkách byla klimatizace, že určitě bylo dobrý, kdyby... Klimatizace jako na letní stroj, to musí být. No, to mně přišlo taky, ale právě nebylo mi to z toho jasný. Není to tam jasně napsaný, takže to mě jenom zmátlo. Dobrý. To je asi... Martin Najman má nějaký dotaz, když je na mě pečlivě sedět. Teda mám, děkuji. Ukončuji vyznání, ale klidně ukončuji.